Dnes jsme toho připravili opravdu hodně. Sledujete Primu, tohle jsou VIP zprávy a já jsem ráda, že se díváte. Hezký večer. A dnes začneme jednou televizní novinkou. Už za několik minut tady na Primě uvidíte poprvé Bubo Bubo. Nový pořad, ve kterém se jako moderátor představí Bob Klepl. Legendární skupina Erasure přijede do Česka. A to téměř po 20 letech. My vám právě teď jako první přinášíme podrobnosti nejen o koncertu, ale i o chystané desce. Modelka Simona Krajnová šokovala veřejnost svými velmi průsvitnými šaty. A to včera večer v jízdárně Pražského hradu, kde moderovala jubilejní 20. ročník Elite Model Look. Kromě Simoniných vnad byla k vidění spousta krásných rob a známých tváří. Modelka Aneta Wignerová znovu po boku Davida Krause. To není vtip, ale fakt. Oba jsme je potkali v cukrárně, kde nám Aneta prozradila, že je znovu zamilovaná. Ale ne do Davida. Saxána a lexikon kouzel. To je název nové české pohádky režiséra Václava Vorlíčka. Jedná se o volné pokračování 40 let staré Dívky na koštěti. A o čemže to bude? O nezbedné holčičce malé Saxance, která jednoho dne najde lexikon kouzel a pak se začnou dít věci. Veřejnost, přátelé i rodina měli dnes možnost se rozloučit s textařem Pavlem Vrbou. Poslední s Bohem mu dali v pražských Strašnicích v pravé poledne. Pavel Vrba byl významným českým textařem. Jeho náhlá smrt zasáhla celý český showbiznis. Bezesporu je jednou z nejcharizmatičtějších hereček u nás. Žena, která svou krásou odzbrojí každého muže. Navíc má srdce na dlani. Už několik let pomáhá lidem s nemocí motýlých křídel. Všechny, kteří touto chorobou trpí, zná osobně. Řeč je o Jitce Čvančarové. Zítra se na vás budu opět těšit u VIP zpráv. Přeji vám krásný večer a naviděnou.